Dobré ráno, přátelé, vítám vás u dalšího vlogu po asi týdnu, nebo nevím, jak to bylo, od závodu. Spoustu věcí se změnilo, mně je mnohem líp a furt tak lamentuju nad těmi si půjdu ty další závody nebo ne, protože jeden den jsem rozhodl, že jo, druhý den jsem rozhodl, že ne, jelikož dva dny jsem teďka zase prostě žral úplně extrémně, tak naštěstí moje tělo na tohle reaguje fakt dobře, jako že by to byla nějaká závodní forma, se asi říct nedá, ale ty závody jsou příští neděle a vím, že kdybych to trochu podržel, tak je možný tam jít, nicméně nevím, jestli se mi do toho chce, já to s vámi jak proberu skrz ten celý den, nicméně máme úterý, středu a momentálně je 9 hodin ráno, já jsem se tady udělal snídani v podobě proteinových palačinek od Jim Beamu, který jsou vlastně tady a koukněte na ty hodnoty. Na 50 gramů, což je jedna ta dávka, 25 gramů bílkovin, 6,5 gramů tuku, 15 gramů sachru. A k tomu tady máme 15 gramů lotusového másla a 15 gramů regulérní nutely. Já vám ukážu to lotusové máslo z toho. Tak klasickou nutelu asi všichni znáte, že jo? Ale tohle? Fucking lotusový máslo, to jsou takový ty sušenky, které se dávají, který když jdete do restaurace, dáte si kafe, tak vám k tomu dají takový ty dvě nebo jednu malý sladký sušenky, já nevím jak to popsat. A tohle je máslo udělané z nich a to je strašný, to je tak strašně dobrý. OK, takže já se jdu nasnídat a jdu si dát kávičku, svůj první raní a jdu odpovědět na maily. Takže od 11 mám ještě trénink. Je tam hrozně hezky, takže vytáhneme zase motorku. A pokud se mi to podaří všechno zprovoznit, tak vás dneska na motorku vezmu sebou. Tak jak vidíte, dneska jsem to zařídil, abyste to měli z první ruky, takže teďka jdeme trénovat, mám jednu klientku a potom si poletím rychle rád svůj trénink, který si dám tak od 12:30, bude to mít tak hodinku a od 14:00 máme schůzku kvůli, to vám řeknu potom, ale bude to libový, tak jdem se projet. Trénink, první klient za mnou. Kameru mám zahrabanou někde dole, takže to tady budu vlogovat prostě na tři věci. Dneska na GoPro, na kameru a na telefon. Ale sežral jsem tam aspoň proteinovou tyčinku, kdy jsem chcípal hlady. Takže uvidíte, jak funguje jako flexible dieting dneska. Teďka se dám na motorku, jedu do internacionálu si dát svůj trénink a pak musím letět na tu schůzku. Takže zase docela sprinty dneska. Trénink za mnou, spocené jak bepři, tady trošku chladnu na zahrádkách hotelových.
Jinak jsem si dodělal kardio, tyve, a už se to tak strašně nebaví, že se to střídám. Prostě jel jsem chvilku na pásu, pak na kole, pak na tom stepru. Teď, tyve, musím letět do školy. Tak tady jsem teďka po tréninku. Mám furt nějakých 85 kilo, takže vůbec, jak říkám, netuším, jestli budu nebo ne. Prostě se rozhodnu v neděli asi tuhletu, což bude týden do závodu, jestli někam půjdu nebo ne, protože zatím fakt jako nedržím žádnou dietu a nehodlám se tím už stresovat. Asi 45 a za 15 minut musím být ve škole. No, kde jsi, zlato? Teď jdeš do si... A kde seš? Tak já jsem taky už tady. Tak tam počkej. Jo, dobře. Jo, pačko. Pa. Tak, já jsem zpátky doma a řeknu vám něco blíž k tomu, kde jsme byli, co to bylo za schůzku. Takže jde o letní školu v Indii. To znamená, že my vlastně od 4. do 25. srpna budeme někde poblíž Ahmedabadu studovat 3 týdny na jejich škole. Takže strašně se těším. A to je jenom část té věci, protože my předtím ještě následující, nebo my vlastně předtím ještě 2 nebo 3 týdny budeme cestovat po Srí Lance zřejmě, Maledivy a ještě uvidíme jaký destinace. Takže já se strašně moc těším, protože miluju cestování, prostě úplně to dává mému životu smysl. Hrozně moc se na to těším, pojedeme vlastně já, Sára, ještě další lidi od nás ze školy a pochopitelně z toho budu dělat vlogy, jo, z celý té cesty, takže uvidíte ty šílený zážitky, co jsme se teďka doslechli z těch vlaků indických a já sám pořádně nevím, co mám čekat, ale vždycky tohleto dobrodružství mě hrozně vole překvapí, takže se na to hrozně těším a věřím, že si to užijeme, no. Takže plánuju, že si pořídím i drona, protože ty Maledivy a Sri Lanka to jsou tak boží záběry, takže možná toho malého spárka bych si pořídil, ještě nevím, ještě si to musím rozmyslet, protože to taky není nejlevnější věc. Každopádně, jestli jste někdo byl na těchto destinacích, tak dejte dolů nějaký tipy třeba, kam bychom se měli podívat. A jestli taky rozumíte dronů, tak přemýšlím, že si pořídím toho DJI Spark, tak protože přece jenom za nějakých 12 000. A ten Mavic Air, co mi lidi psali na Instagramu, že je sice lepší, tak stojí 22 tisíc. Což už je 10 rozdíl a to je docela dost. Takže, jestli tomu rozumíte, dejte dolů nějaký tipy, který byste mi doporučili. A máme 3 hodiny. Já mám zítra zkoušku z francouzštiny a od 6 ještě mám 2 klienty. Takže, teďka se najím, dám si nějaký kukuřičný chlebíčky s šunkou asi a dietní lučinou. A docela se na to těším a jdu se na 2 hodky učit, takže se uvidíme potom. Tak máme 8 hodin večer, já jsem teďka teprve zaparkoval v garáži, jdu domů. A zítra mám zkoušku z francouzštiny a vzhledem k tomu, že v francouzštině nějak moc neparlím zatím, tak mě čeká asi dlouhá noc. Čeká mě tam Sára a se zvědavej, tyve, kolik se toho naučím na zítra. Ach jo. Škola mi do toho nějak nehraje, do toho všeho. Tak teď už to nevzdám, že jo. Co se dá dělat? Dobrý večer, přivítáme dnešního prvního hosta a tím je... napůl nahá Sára. Tak. A moc nejde. Dobrý večer. Dobrý večer. No a Sárinka mi dneska trošku zkazila náladu, protože jsem zjistil, že... jí tady ukazuju to video, co se sestřihávala. No ale na Maledivy my nejedem. Takže to musíš vystřihnout. Nemusím. No takže na Maledivy nepojedeme, kam jsem se těšil nejvíc. Ale místo toho jedem na nějaký endemický ostrovy. Andamanský ostrovy. Andamanský ostrovy. To je takže kudy, kam pojedeme celkově? Počkej, ukážu.
A tam se koupou sloni. Na tom klik. Se koupou sloni. Takže tam musíme jet. Takže jdeme na endemický andamanský ne. ostrovy. Asi poletíme na Sri Lanku, potom na tyhle ty ostrovy a potom budeme cestovat po Indii. Pojedeme na jich do Kerali a potom nahoru jako Taj Mahal a ještě to až po té škole nebo? Ne, před ještě předtím. Že my ještě budeme cestovat a potom tam to budeme studovat. A jestli máte nějaké otázky, jako já, tak všechno na Sárinku, protože ona to všechno zařizuje a vždycky mi jenom řekne, co mám kde vyplnit, kam mám co poslat. A... No vyplňuji ti to taky já, takže jenom zaplatit. Taky. Akorát musím zjistit, jak je to se zbrojním pasem mezinárodním, protože... Tak to budeš někoho střílet. No tak já nevím, jestli je úplně nejlepší brát se modrookou blondýnu s velkýma charakterovýma vlastnostma do Indie mezi samý... Tak já se obarvím. Indy. No takže prostě pojedeme do Indie a budeme mít spoustu super záběrů. Chci si koupit drona, ale Sára říká, že to je blbost. Je to blbost. Já si myslím, že není. Schválně napište, jestli je blbost si kupovat drona nebo ne, protože ty záběry z toho budou pak libový. Ok, to je všechno dnešnímu videu, dali jsme mu další vlog. Mějte se krásně, dámy a pánové. Pačko sáčko. Pačko sáčko a uvidíme se na endemických ostrovách. Čus.